Tak čustýpci, tady opět Crafty, máme tady Vánoce a tady máte speciál za 50 000 odběratelů. Ne, Žaneta. Vánoce jsou tady. Tak jo, takže já vás ještě jednou zdravím tady u tohohle videa, což je speciál za 50 000 odběratelů. Na začátek teda musím říct, že mě tam nově příchozí diváci psali, abych se prej ostříhal, tak ty z vás, co mě sledují už díl, tak vědí, že jsem takhle dlouhý vlasy měl, tak teďka mě můžete psát ještě, abych se oholil třeba. Ale to jen tak mimochodem. Co se týče speciálu za 50 000 odběratelů, rozdělil bych ho asi na tři takové fáze. Nejvíc z vás si přálo, abych ukázal všechny auta, které mám, nebo které jsem koupil, nebo něco takového. Problém je, že ty auta jsou různě v garážích, nemám je třeba ani tady doma, protože prostě nemám tady tolik prostoru, abych tady mohl mít všechny auta, takže některé jsou i v jiném městě a tak dále. Každopádně ještě si pamatuju pořád, co mám za auta a mám třeba nějaký fotky, takže jsem si říkal, že bychom to vymysleli tímhle způsobem, že bych vám tady ty auta všechny jakoby odprezentoval, ukazovat vám je nebudu, protože třeba některé auta jsou třeba v garážích, kde prostě není elektrika a jelikož je teďka strašně brzo tma a ty auta jsou různě jako na různých místech, tak není úplně reálný vám je všechny jako natočit a obejít a ještě vám je nějakým způsobem ukázat, protože je tam všude tma. Takže to dneska bude spíš takový povídání o těch autech. Dál jste si přáli udělat nějaký setkání, takže o tom setkání budu mluvit asi úplně v poslední části videa. A jelikož je to speciál za 50 000 odběratelů, tak si řekneme nějaký statistiky, které jsme dosáhli jakoby do těch 50 000 odběratelů, nebo prostě do dnešní doby. Takže dole v popisku budete mít časy jednotlivých částí tohohle videa, protože každýho třeba bude zajímat jenom nějaká část toho videa. Takže tohle byl úvod. Všem, kteří tady na tohle video koukají, tak chci poděkovat a taky všem odběratelům a vlastně všem, co mě celou dobu podporovali, neustále chodili a koukali na ty nový videa nebo se těšili prostě, až zase vydám nový video. Takže vám všem určitě patří poděkování, protože bez vás by jsem to takhle dlouho ani netáhnul. Sice teďka už ty videa moc netočím, nejsem už tak aktivní jako dřív. Každopádně 50 000 odběratelů je už prostě obrovský číslo. Já jsem nikdy, když jsem začal natáčet, tak jsem si ani nemyslel, že by tam bylo třeba 10 000 odběratelů, nebo ono už, jako když založíte nový kanál, tak už 1000 je prostě hodně, jo. A teď najednou 50 000, to je prostě strašně moc. Sice ten kanál mám dlouho, ale prostě dostat se někam zabere fakt nějaký úsilí, spoustu času. A pokud tam není nějaká zpětná vazba od těch lidí, tak vás to přestane po chvíli bavit. A tady díky vám ta zpětná vazba byla, takže jsme to spolu dotáhli až k těm 50 tisícům a za to vám děkuju. Teďka si přejdeme na ty statistiky, potom si řekneme něco o těch autech a potom si povíme něco k tomu našemu setkání. Udělal jsem si tady takový malý výpisky, nazval bych to jako Mahabo v číslech. Za posledních několik let. Pro ty z vás, co sledujou vývoj těch odběratelů, pro mě třeba vývoj těch odběratelů není úplně tak důležitý jako třeba to shlídnutí. V České republice nevím proč, ale hodně se jede jakoby na ty odběratele, přitom de facto můžete mít třeba 100 000 odběratelů, ale pokud vám tam nebudou chodit a nebudou koukat na ty videa, tak vám jsou úplně na nic, takže pro vás je jakoby důležitější počet shlídnutí, že jo? Ale prostě nejvíc se u nás hledí na ty odběratele. Co jsem ale chtěl říct, takže pokud někdo sleduje vývoj těch odběratelů, tak za poslední třeba 2 roky mi to přibývalo rychlosti 1000 měsíčně. Pokud jsem třeba nenatáčel moc aktivně, tak to bylo třeba 800. A pokud jsem zase vydal něco, co bylo jako trošku jako virál, tak to bylo třeba 1500 odběratelů měsíčně. Tenhle konkrétní kanál jsem si zakládal 31.12.2008, takže de facto za pár dní to bude 9 let. Takže teď mi tady zase někdo určitě bude psát o tom, jak za 9 let jsem nazbíral jenom 50 000 odběratelů, ale vsadím se, že ten člověk, co mi to tady psát bude, taky je nemá, takže jak říkal náš učitel na střední škole, každej svýho štěstí konstruktér. A příští rok to vlastně bude jako 10 let, co jsem tahle kanál založil, i když jsem aktivně úplně hnedka ze začátku nenatáčel, to je jasný. Ale prostě 10 let od založení, což je už docela 10 let dlouhá doba. Jen tak pro představu 50 000 odběratelů, pokud bychom si to převedli třeba jako na počet obyvatel, tak 50 000 obyvatel mají města třeba jako Jihlava, Teplice, Děčín anebo Chomutov. Takže pokud jste tam někdy byli, tak si představte, jak to město je velký a tolik nás je. To je dobrý. Za celou tu dobu jste napsali neskutečných 73 000 komentářů. Asi jste zaznamenali, že většinu z nich jsem čet a na hodně z nich jsem taky odepsal. Na videích jste naklikali 211 000 lajků a 10,5 tisíce dislajků, což 10,5 tisíce se zdá jako velký číslo, ale když si to porovnáte, tak de facto na 21 lajků připadá jeden dislike.
což si myslím, že je poměr jako hodně dobrý. Protože když se kouknete na videa třeba nějakých youtuberů, který mají třeba 300 000 odběratelů, tak tam kolikrát tohle porovnání vychází na 4:1. Takže prostě na 4 lajky připadá třeba jeden dislike, což je docela už jako hodně. 10.4.98. Ale asi to bude tím, že ty videa nějak nikde jako extra nepropaguju a nikde někomu jako necpu, že by to musel už jako jen tak ze srandy rozkliknout a hnedka tam dát ten dislike. Za celou tuhle dobu, tohle je docela zajímavý, tak jste všechny ty videa sledovali dohromady teda 81 880 000 minut, což když časově převedete, tak je to neskutečných 155 let. Takže kdyby tohle jeden člověk chtěl jakoby dokázat, tak by musel 155 let bez prostě nějaký přestávky koukat na moje videa. To by nevydržel asi nikdo. Každopádně tohle to je jedno z těch nepředstavitelných čísel. Za celou tu dobu jsme taky společně nazbírali 20 278 000 chlídnutí. Jen tak pro představu, tolik obyvatel má třeba Madagaskar celý. Takže kdyby každý člověk z Madagaskaru rozklik nějaký jedno moje video, tak by to odpovídalo. Co se týče videí s největším počtem schlídnutí, dřív jsem hodně často točil hry, nebo nejvíc jsem točil hry vlastně, takže se dá celkem pochopit, že všechny tyhle ty místa jako jedny z těch prvních obsazujou právě hry. Nicméně 2,9 milionů má jedna kompilace, co jsem vytvořil. Dá se to někde na YouTube dohledat, je to o tom, jak kamiony lítají vzduchem a má to 2,9 milionů schlídnutí. To je teda první místo, druhý místo je Minecraft s 1,5 milionem, kde jsem stavěl nějaký tank či co, 1,3 milionu zase Minecraft. Každopádně všechny tyhle ty videa, co jsem tady teďka jmenoval, tak jsem natáčel v roce 2013 a 14. Což už je někde 3-4 roky, takže docela dlouho. Automobilový video, který má nejvíc schlídnutí, tak je první díl Zelený Felicie, záchrana vraku, který má 90 000 schlídnutí a ten vlastně na tom YouTube není zase tak dlouho, což je docela taky úspěch. Co se týče polohy, odkud jsou moji sledující, tak 62% lidí jsou z České republiky a 14% lidí jsou ze Slovenska. Což mě přijde docela zajímavý, protože mně přijde, že Slováků právě píše docela dost komentářů, takže mně přijde, že jich je reálně víc než 14%. Ale statistika hovoří takhle. A potom 3% lidí jsou z Ameriky. Co mě taky docela překvapilo, tak 83% sledujících jsou muži a 17% jsou ženy. Ale zase na druhou stranu kolikrát někdo napíše třeba komentář z účtu svý ségry nebo maminky, takže trošku to jako zkresluje. Každopádně tyhle ty statistiky v tomhle videu zůstanou uchovaný jako odkaz pro další generace. Ne, to ne, ale kdybych třeba náhodou dělal speciál třeba za 60 nebo 70 tisíc odběratelů, a nebo náhodou jsem se dostal až do té sféry, kdybych měl třeba 100 tisíc odběratelů, tak bych tuhle statistiku udělal znova a viděl bychom tam třeba nějaký posun nebo nějaký vývoj, což mě tak jako docela baví. Každopádně už jenom proto, že koukáte teďka na tohle video, tak se ty statistiky zase posouvají někam vejš. A když se na to kouknete třeba za rok, tak většina z těch údajů už nebude pravdivá samozřejmě. Tak jo, a my přejdeme na to, co vás zajímalo nejvíc, a to je teda nějaká moje garáž. Je to tak, že já nemám úplně garáž, kde bych měl prostě ty auta narovnaný vedle sebe, samozřejmě, že tak by se mi to líbilo úplně nejvíc. Ještě ideálně, kdyby měla bílo-černý kachličky a na stěnách byly nějaký plakáty s tématikou těch aut, co tam zrovna stojí. Ale to už o tom mluvím, jak kdyby to mělo být nějaký muzeum. Jelikož už jsem se opět dostal do fáze, že nestíhám stříhat ty videa, který mám jakoby v počítači připravený na sestříhání, tak teďka uvidíte i auta, o kterých jsem třeba nikdy nemluvil, anebo který jste ještě neměli šanci vidět, protože jsem je ještě jakoby nekupoval, ale už je mám doma. Ale taky můžete vidět auta, o kterých jsem vůbec netočil žádný video, protože prostě jsem to jenom koupil a žádný video jsem netočil. Budu se snažit to vzít nějak postupně, asi od těch aut, který mám jakoby nejdýl, až po ty, který vlastním nejkratší dobu. A pro ty z vás, který tyhle auta vůbec neznají, tak si k tomu řekneme i nějaký technický údaje. Pokud je teda zrovna budu vědět. Takže první auto a zároveň asi moje nejznámější auto je určitě žlutý kabriolet Ford Escort, který jsem si koupil někde v 17 a mám ho vlastně doteď. Většina lidí svoje první auto už dávno nemá, buď to schnilo, nebo ho spíš nabourali, anebo se s ním stalo ještě něco jiného, to je asi úplně jedno. Každopádně třeba většina mých spolužáků prostě svoje první auto nemá. Já přestože jsem s tím autem najezdil někde 45 000 km nebo 50, možná nevím, přes 40 určitě, tak jsem to auto nějak nedemoloval a díky tomu vydrželo až doteď vlastně. Jediný co, tak jelikož je to Ford, tak už to začíná trošku reznout a ta střecha, ta už je teda fakt jako K.O. Tady teda přikládám nějaký fotky, to auto jsem koupil v Jičíně v autobazaru. Původně bylo červený, my jsme ho tak skoro chtěli nechat, ale ono to nebylo moc dobře nastříkaný. Bylo to asi v minulosti nějakým způsobem bouraný, někdo to opravoval a vrchní lak se od barvy loupal, takže to bylo fakt takový, že by se to mohlo lakovat celý.
A jelikož ta červená se mi úplně tolik nelíbila, tak jsem si říkal, že by to chtělo prostě nějakou barvu takovou jakoby křiklavou, třeba světle zelenou, takovouhle mahabo zelenou, a nebo třeba oranžovou, žlutou a tak dále. Nakonec jsem se rozhodl pro tu žlutou, protože mně připadlo, že oranžová i zelená barva by prostě měla být metalíza, pokud by to mělo být jako fakt pěkný. A metalíza samozřejmě byla zase docela drahá. Mně se nejvíc líbila metalíza z Focuse RS a to je skoro jedna z nejdražších metalíz, co se dá koupit, takže to rozhodně jako padlo tohle rozhodnutí. No a rozhodl jsem se teda pro tu žlutou barvu. Pod ruku se mi dostal ještě jeden Escort, kterýho jsem úplně tak jako nescháněl. On byl dřív nějakým jako tuningu a pak nějak dojezdil a tak začala tahle ta mohutná přestavba. A bylo to někde v roce 2012 nebo tak asi. 2011, 12 možná nějak tak, kdy prostě ještě tyhle ty auta z toho rychlá zběsila s těma nárazníkama jezdili. No a jelikož já jsem to auto rozebíral, tak jsem si říkal, že ho trošku nějak poupravím. Takže jsem koupil nějaký tuningový světla, přední, zadní, měnili se tam zrcátka, dával se přední nárazník, zadní nárazník jiný, kola se tam dávali jiný a tak dále. To všechno můžete tady vidět na těch fotkách. Každopádně, jelikož jsem byl docela prozíravý a věděl jsem, že prostě to auto nemá zas tak úplně dlouho do veterána, teďka mu chybí někde 2 roky, je to 91. rok, takže 3 roky, 3 roky mu vlastně chybí do veterána, tak jsem si říkal, že si ty původní díly nechám, to je třeba maska, kapota, přední, zadní nárazník a takhle. A všichni mě říkali, jo, tyhle, proč to budeš schovávat, prostě to stejně to auto tak dlouho mít ani nebudeš. No jenže prostě to auto mám a říkal jsem si, že prostě to přestavím zase zpátky do originálu. Až teda samozřejmě na tu barvu, ta žlutá barva už na tom zůstane. Co se týče nějakého záměru s tímhle autem teďka, tak jelikož jsem koupil jiný auto, který mám teďka jako daily car, tak tohle auto už teďka bude jako odpočívat a spinkat, už se najezdilo dost. A čeká mě tam třeba vyměnit bombu na LPG, jelikož to auto je na plyn. Přemýšlel jsem, že bych ten systém úplně vyhodil, ale zase on fungoval celou dobu docela dost dobře, takže jsem si říkal, že když už to tam je zapsaný a všechno, tak to tam prostě nechám. Vím, že auta, co jsou přestavěny na plyn, tak nějakou extra vysokou veteránskou hodnotu nemají. Každopádně to auto má hodnotu jakoby spíš pro mě, protože prostě je to taková nostalgie, že to je moje první auto, jezdil jsem s ním nejvíc, je to kabriolet a prostě většina lidí, kteří měli nějaký svoje první auto a prodali ho, tak toho jakoby do dneska litujou, i když to nebyla třeba nějaká extra rarita nebo něco takového, ale prostě máte na to auto nějaký vzpomínky a tak. Takže v současné době já bych to viděl tak, že asi dám značky do depozita, bude se muset vyměnit ta bomba, zároveň by se mohl přeměnit ten přední, zadní nárazník a tak dále. Jinak co se týče toho velkého nárazníku, který mám vepředu, tak ten pochází z oktávky a dával jsem ho tam s tím záměrem, že prostě tam ten nárazník bude, dokud ho nerozbiju. Stal se mě s ním akorát jeden karambol, srazil jsem tu kočku a pak do mě tak trochu nacouval autobus, ale s nárazníkem se skoro nic nestalo. Jinak ten nárazník přežil, přestože je laminátový, tak jako pořád žije. Což je zajímavý. Jinak co se týče technických údajů, tak je to normální pětkový Escort. Je to 1.6 benzín, není to ještě 16 ventil, takže má o 11 kW víc než 16 ventil. Je to bývalý XR3i motor jakoby ze čtyřkovýho Escorta, takže má 77 kW, 105 koní. Což je docela zajímavý údaj, protože tyhle výkony v té době měli akorát asi Japonci a možná BMW. Pro porovnání třeba o několik let novější Felicie 1.6 má 55 kW, což je úctyhodných 22 kW rozdíl. Nevím, kde se to v tom autě bere, ale prostě takhle to vyrobili. Co jsem zkoumal na fóru, tak to auto má z výroby ostřejší vačku, takže proto žere víc, než by mělo. To byl možná jeden z důvodů, proč to někdo přestavil na plyn. A taky už ve své době mělo dost vysoký emise, což spolu docela dost úzce souvisí. Každopádně auto přestavěné na plyn jsem si koupil z ekonomického důvodu, jelikož jsem s ním nejvíc jezdil do školy a zpátky. A jelikož jsem to do školy měl nějakých asi, když jsem vezl kámoš asi 120 km tam zpátky, takže 240 jsem najezdil týdně, tak ono to docela jako ušetřit dokázalo a zároveň to bylo cabrio, takže jste si to docela i užili. Pokud to nebylo v zimě, kdy jsem jezdil taky. Jako další auto tady máme Škodu Rapid. I s tímhle autem jste už viděli několik videí. Tohle auto jsem koupil od jednoho pána tady od nás města. V době, kdy měl táta autoservis, tak tehle pán k němu s tím autem několik let jezdil. A mě jako škodovky nikdy nějak nezajímaly, prostě škodovky pro mě byly takový jako jedna z nejlevnějších způsobů dopravy, prostě ať už to byly Felicie nebo oktávky, něco takového. Což de facto i platí dneska, protože jsou levný díly, těch aut je hodně a tak dále. Ale když k nám na dílnu přijel právě tenhle Rapid, tak se mi to líbilo kvůli tomu, že je to kupé. A jinak mě to bylo celkem jakoby jedno, co to je, ale prostě mě se líbí všechny tyhle ty auta, co jsou kupé nebo kabriolety, nebo takový prostě různý divný tvary, prostě pick-upy a tak dále. Když to jsou prostě nějaký hatchbacky nebo takhle, tak mě to až tak tolik nebere, pokud to teda není třeba hot hatch. Ale prostě všechny divný auta se mě nějakým způsobem líbí.
Tak jsem se toho pána jednou ptal, prostě jestli by to auto nechtěl prodat, protože jsem věděl, že už je starší, a on mi říkal, no tak prostě až jednou to auto neudělá technickou, a nebo až mi seberou papíry. Ono mu bylo třeba, dejme tomu, nevím, kolem 70, 72 třeba, a už říkal jako, že ho bolí záda a takhle, takže prostě, že už asi ze zdravotních důvodů, že už by to auto potom nechal. Každopádně on pořád jezdil a pořád chtěl nějaký opravy a vždycky jezdil na technickou, tak jsem si říkal, tak to asi neklapne. A tohle, co já vyprávím, tak to bylo v době, kdy to auto mělo hodnotu prostě, nevím, 5-10 tisíc, prostě víte, že byla doba, kdy se škodovky dávaly za děkuju a pomalu to nikdo nechtěl. A pak vlastně zavedli tu ekodaň a to už fakt opravdu nikdo nechtěl. Každopádně potom se tahle doba už začala přehupovat a už to nebylo takový, jako že by to auto bylo zadarmo. A on se ozval, jestli bychom ho teda chtěli, že jo. A já jsem v tuhle dobu zrovna neměl úplně moc peněz a přesto jsem jako řekl, že teda jo. A on, že se teda ozve, asi za týden zavolal a teďka začal takovou story, že povídal s chlapama asi v hospodě o tom a že oni mu říkali něco a něco, tak jsem si říkal, teda, tak to asi neklapne, protože prostě za to bude chtít hodně. To auto je fakt v dobrém stavu, není tam zarezlýho de facto nic, akorát na jedných dveřích kolem gumy u okna a v kufru jsou malý rezatý fličky, to je jakoby normálka, jinak tam prostě nikdy nic rezatýho není. To auto má na to 60 tisíc a funguje výborně. Takže prostě jsem si říkal, že za to bude chtít určitě hodně peněz. Nicméně jsem si říkal, za zkoušku člověk nic nedá, tak jsem mu navrhnul nějakou cenu a on, že se to teda promyslí. Neozval se asi 2 týdny a potom nám volal, že s tím teda souhlasí, nicméně tu cenu navýšil o poslední opravu, kdy to auto bylo u nás a tady se na tom dělali zadní brzdy, takové věci, takže asi 4 tisíce a k tomu ještě technickou, myslím. Takže o tuhle cenu to navýšil. A pak měl ještě pán jednu podmínku, že se to auto musí převíst jako na mě a jelikož to ještě nebyl veterán. To bylo vlastně 2 roky předtím, než to bylo veterán, takže 2015 jsem to kupoval asi, to asi sedí. Tak tam nešli udělat žádný veteránský testace, nic. A musel jsem prostě zaplatit 10 000 ekodaň, což prostě v té době na Škodovku platit 10 000 ekodaň bylo docela dost bláznoství. Ale nakonec vlastně se to vyplatilo, protože dneska ty Rapidi jsou přes 100 000 v tomhle stavu, teda pokud je to nějaký vrak, tak třeba ho za 30 seženete, ale prostě je to vrak. Takže asi tak. Jinak motor teda je 1.3, je uložený vzadu za zadní nápravou a má brutálních 43 kW. O kurva! Jo, takhle se tady kdysi jezdilo u nás v Československu. Další auto, všem taky dobře známý, je Porsche 944S. To je takovej můj sen z dětství, kdy jsem si to auto oblíbil díky hře Need for Speed Porsche 2000. A to hlavně díky úžasným jízdním vlastnostem oproti 911, který jsou prostě oproti 911 úplně fakt, je to prostě jiný auto, je to na tom vidět. A opět to není auto, který jako já jsem úplně scháněl. Protože pokud scháníte třeba jedno konkrétní auto nějakou určitou dobu, tak je dost možný, pokud to nescháníte jako strašně dlouho, tak je dost možný, že to auto prostě buď to bude vrak, protože prostě ho koupíte jedno z prvních, co vidíte, a nebo to auto strašně přeplatíte, dáte za něj strašně moc peněz. Což tohle auto taky nestálo úplně málo, vzhledem k tomu, že to bylo nepojízdný, tak ještě pořád to bylo v té době, kdy ty Porschata prostě se na ně každý koukal skrz prsty takhle, 4 prsty. A dřív prostě tyhle ty auta se válely na Bazoši, na S-Bazaru, na Aukru prostě po 30-50 tisících a nikdo to nechtěl, protože každý říkal, to není Porsche, to má motor vepředu. Každopádně najednou to auto začalo přecházet do toho stáří těch 30 let a všichni si uvědomili, že už to prostě je veterán a bude to mít hodnotu, ať prostě víc nebo méně lidí říká, že to je nebo není Porsche, protože prostě má to znak Porsche, je to starý 30 let a je to sporták, takže tam není důvod, aby to prostě nestoupalo na ceně. Takže tohleto auto nebylo úplně nejlevnější, jakoby, co jsem koupil, a zároveň bylo nepojízdný, takže to byla taková docela sázka do loterie. Na druhou stranu to byla jedna z posledních možností, kdy se to auto ještě dalo koupit, protože teďka už ty ceny atakují 200 000 i za obyčejný verze, což tohle je verze S, kterých se vyrobil málo kusů docela. A samozřejmě nejvzácnější nebo nejcennější a nejvíc chtěná je ta nejvýkonnější verze Turbo S, která měla, a teď to nedám, 170 něco kW asi, a to je jako samozřejmě nejoblíbenější. Nicméně já mám rád ty atmosférický motory celkem dost, takže když prostě byla možnost koupit S-ko, tak jsem potom prostě hrábnul. Co se týče tohohle auta, tak jaký s nimi záměr, chtěl jsem ho nějakým způsobem dávat dokupy, samozřejmě v nějaký době budu. Každopádně teďka to auto je tak nějak zahrabaný ve sklepě a asi bude problém i ho vytáhnout ven. Ale jsem prostě rád, že jsem měl ještě možnost ho koupit, protože dneska vím, že už bych ho nekoupil, prostě bych na něj neměl. A jestli to auto začnu stavět zítra, nebo za 2 roky, nebo za 5, to už celkem nehraje roli, protože chleba to nežere. Papíry k tomu mám tak jako tak, takže asi tak. Co se týče tady motoru, tak to je 2,5-litrový čtyřválec o výkonu 140 kW, což je nějakých 190 koní asi.
Přestože to auto je o jeden rok starší než ten Rapid, tak tyhle dvě auta, když postavíte vedle sebe, tak u toho Porsche si připadáte, jak kdyby to přiletělo někde z vesmíru prostě. Ten Rapid je prostě pořád udělaný trošku jako traktor, prostě ty kabely a všechno, steklá barva ve dveřích, to prostě se dřív neřešilo. Zase na druhou stranu, ten Rapid stál u nás nějakých 80 tisíc a tohle Porsche v přepočtu stálo někde 1,2 milionu, takže těch Rapidů jste si za to mohli koupit třeba celý dvůr, anebo jste si mohli koupit jedno Porsche. No u nás jste si ho ani koupit nemohli, tady ty auta prostě nebyly, ale samozřejmě v Německu. Bylo to zakázané. Další auto, který vám už asi nic neříká, protože jste ho asi neměli šanci moc vidět, nebo málo z vás, protože někam jsem třeba dával nějakou fotku, anebo jsem vám to prostě nějakým způsobem sdělil. Tak dalším autem je Mini Cooper. Teď vám přesně neřeknu, co to je za rok, ale odhaduju, že to je nějakých 74. rok třeba. Ten, co mi to prodával, tak říkal při nejhorším 74. takže to bude spíš třeba 68, 69 nebo 72 třeba. Každopádně tady máte fotky, takhle to auto vypadá. Je to vrak a dokonce to není ani pojízdný. To auto je tak schnilý, že když jsme ho skládali z podvalu, tak na zemi byly nějaký věci, já jsem říkal, tyjo, kde se to tady vzalo, a ono to vypadlo podlahou, takže tak. Každopádně interiér k tomu je, dostal jsem k tomu druhý motor, jeden motor je v autě a druhý jsem dostal k tomu. Dostal jsem k tomu dvoje dveře náhradní, dostal jsem k tomu další sadu kol a takovýhle věci. A byl to de facto docela dobrý kup, chleba to nežere, spíš naopak, tyhle ty auta samozřejmě rostou na ceně, takže přestože to nemá papíry, je tam jenom jakoby vinko, tak by se to dalo dát třeba na veteránský značky a asi tak. Na tohle auto jsem vůbec neměl místo, každopádně s tím jsem to vymyslel docela dobře, jelikož je to Mini Cooper, tak to auto je fakt mini. A já jsem koupil garáž a ta garáž má rozlohu, nebo výměru 31 metrů asi, nebo 32, nebo 28, nějak tak. A široká je, dejme tomu, nevím, 3,5 metru. A vždycky tam s autem zajedu takhle. Jenže tenhle Mini Cooper je tak malej, že to auto, tam s ním můžete zajet takhle a takhle otočit ke zdi. A ještě pořád se vám tam vejde jedno auto, takže já jsem ho takhle natlačil ke zdi. Jsme tam normálně dali zvedák, ono to teda bylo, jak to bylo schnilý, tak to byl docela problém. Dali jsme tam zvedák, potom normálně jsme ho takhle otočili, dali jsme ho ke zdi a to auto tam je. A pořád se před něj vejde auto. Takže jakoby problém s místem jsem de facto vůbec neřešil tohohle auta, což u ostatních jsem řešil vždycky. A de facto v jedné garáži mám dvě auta, takže to je úplně super. Kdybych se náhodou nedostal třeba k renovaci tohohle auta, tak pořád mám možnost prostě ho prodat a vím, že ho vždycky prodám za víc, než za kolik jsem ho koupil, protože prostě teďka už ho mám třeba rok a to auto prostě bude jenom a jenom dražší. Co se týče motoru, tak to vám úplně tak neřeknu, protože k tomu nemám papíry a nějak jsem potom extra nepátral. Každopádně v autě je motor 800 a já jsem k tomu dostal motor 1000. Což byl, myslím, největší motor, který se k tomu dával, nebo jako do toho auta. Ono to má málo výkonu, ono to má nějakých 30 něco kW, nebo možná snad ani ne. Každopádně to auto je maličký a lehoučký, takže pokud jste viděli třeba film Loupež po Italsku, doporučuju, tak to auto dokáže být hodně zábavný. Další auto, který jsem koupil, je pojízdný a mám k němu papíry, všechno, tak je Saxo VTS 16 ventil a tohle asi hodně z vás nečekalo. Já jsem na to auto dělal video, není to přímo tohle to modrý, co jsem na něj dělal video, každopádně prostě jsem si koupil taky takový Saxo a scháněl jsem ho, dejme tomu rok asi zhruba, nebo nescháněl, koukal jsem po nich jako, jestli byla možnost nějaký koupit a tak. Vždycky jsem po nich koukal a bylo to od té doby, co jsme byli na tom okruhu s tím Saxem. Mimochodem tohle auto mám taky, ale o něm asi nemá moc extra cenu povídat. Saxo 1.1. Tohle to je Saxo 1.6. Je to 16 ventil, takže ta nejvýkonnější verze, co se dělala, protože v ostatní Saxa byly 8 ventily a to prostě není úplně ono. Tohle Saxo, co jsem já koupil, tak je takový trošku otlučený, každopádně jsou tam ostrý vačky, měla by být upravená jednotka a tak dále. Já jsem tomu moc nevěřil, každopádně když jsem přijel k tomu týpkovi, co to prodával a svezl mě, tak jsem si říkal, jo dobře, tak ten asi nekecá. Přestože v tom autě jako všechno skřípe, vrže a bouchá, tak cena byla docela zajímavá, tak jsem si prostě udělal radost a koupil jsem si Saxo. Tohle to je vlastně asi nejmladší auto, který mám, je to rok výroby 2000, což většina mých aut je někde kolem roku 90 nebo 80 něco třeba. Takže tohle je nejmladší auto, který mám. Tohle to se asi veterána jako jen tak nedočká. Každopádně z toho auta dám značky taky do depozita, jelikož jsou tam ostrý vačky a to auto tak udělalo evidenčku, jo. Protože prostě jsou tam závodní sedačky, je tam sportovní volant, jsou tam jiný kola než tam mají být, je vykuchaný katalyzátor, teďka tam jsou ty ostrý vačky, je tam předělaný sání,
je to snížený a kupa dalších věcí prostě. Jiné, co se motoru týče, asi si říkáte 1.6, ty vole, to je slabý, to by musel být aspoň 2 litr. Každopádně to auto má v základu 87 kW a výkon jsem neměřil, ale myslím si, že to má přes 100 kW určitě, takže jako jede to fakt docela dost zajímavě. Co se týče těchto hot hatchů, nejvíc se mě z těch aut líbilo asi Uno Turbo a nebo 205 GTIčko. Obě dvě tyhle auta ale už atakujou někde hranici prostě, nevím, od 50 tisíc vejš. A pokud chcete pěkný auto, tak minimálně kilo. Pro mě je málo 1000 korun. Takže to už jako bohužel smůla. No a tak jsem si říkal, že koupím aspoň to Saxo, dokud ještě ty auta jsou. Protože spousta už jich je rozbitejch, anebo ty pěkný jsou drahý a tak dále, takže prostě tohle byl takový kompromis, i když prostě chtěl jsem Saxo před faceliftem, tohle po faceliftu, který se mi už moc nelíbí, a taky jsem chtěl nějakou barvu, prostě barvu, tohleto auto je šedivý a já jsem chtěl třeba modrý, nebo červený, nebo prostě nějaký hezký, ale tohleto šedivý je takový, že prostě jak nějaká oktávka, zas na druhou stranu aspoň je to nenápadný. Další auto, co jsem koupil a o kterém jste nevěděli, to ještě teprve uvidíte, tak je Audi A4 TDI. Si říkáte, že zrovna já jsem si koupil diesel, no já jsem ho vůbec nescháněl, každopádně kámoš potřeboval peníze a že by prodal auto. Tam odešlo na tom autě turbo, to auto vůbec nejelo, no ještě uvidíte. Každopádně jsme se domluvili na docela zajímavý ceně, i když to auto je prostě docela dost dobitý, má to najeto 400 tisíc, nefunguje tam topení, teďka to turbo nefungovalo a spousta dalších věcí. Nicméně teda cena byla zajímavá a já jsem to auto teda koupil, i když prostě provozovat Audinu mě vždycky přišlo zbytečný, protože jsou vysoký provozní náklady, zájem zlodějů ten je prostě vždycky, i když je to starý nebo novější, je to úplně jedno. Takže na nějaký denní ježdění já jsem koukal po Fabii v sedanu, protože prostě mě nevadí, že to je Fabie v sedanu a díky tomu ty auta jsou levnější. Buď to 1.4 na plyn, což je teda takový auto línější, anebo SDIčko nebo TDIčko. Tohle to je teda TDIčko 81 kW, to auto jede docela dost dobře. Jediný, co mě štve, takže to není kombík, protože když vezu auto plný bordelu, nakládám do toho, nevím, kola nebo co všechno možný, tak tady se to špatně nakládá, jelikož třeba u oktávky, jak je to liftback, tak se to aspoň otevírá celý. Když to tady se otevírá jenom takhle maličký kufříček, stejně jako u Escorta a skoro nic tam nenaložíte, takže to mě trošku štve. Každopádně jako daily car je to výborný, takže to auto stojí venku, když to Escort je pěkně zaparkovaný a tohle auto můžu úplně neřešit, samozřejmě se na tom měnil filtry, měnil jsem volej a tyhle ty důležité věci, aby to jako jezdilo a fungovalo, ale jako jestli mě to někdo škrábne na parkovišti, nebo jestli budu mít odřený nárazník, nebo tohle to úplně vůbec mě to nezajímá. Je to prostě daily car, winter car a čus. Takže pokud sledujete můj Instagram, který je v popisu, moc fotek tam nedávám, občas tam něco je, tak jsem tam dával fotku, že měním to turbo na té Audině, já jsem ho teda koupil, měnil jsem si ho sám, trošku jsem mu to nadával, protože nejsem úplně motorář. Nakonec jsem ho tam teda napresoval a funguje to, jezdí to a je to dobrý. Takže A4 je teďka moje daily car. Další auto, co jsem koupil, co jste taky asi docela nečekali, tak je favorit v pick-upu. Není to teda jakoby favorit, oficiální označení je Škoda pick-up, potom se ještě dělal Škoda Forman pick-up, poznáte to tak, že u Škody pick-up můžete celou zadní nástavbu sundat, což je tohle, co mám já. Já jsem to scháněl původně bez té nástavby, každopádně já jsem si ji tak oblíbil, ono to je jako strašně ošklivý, ale ta nástavba je tak praktická, až to prostě není možný, to byste si museli vyzkoušet. Co se tam vejde dovnitř jako za věci, nebo co tam všechno naložíte, to je úplně neuvěřitelný. Třeba 4 200-kový sudy tam normálně naložíte, což máte 800 kg. Samozřejmě, že to auto by leželo na dorazech, ale prostě ty sudy se tam vejdou. 4 sady obutejch kol tam třeba narovnáte, vešlo by se jich víc, ale nechtěl jsem, aby se ta laminátová bouda zbořila a tak dále. Video o tomhle autě ještě uvidíte, já jsem ho koupil jako nepojízdný, mělo zadřený motor údajně, ale já jsem k tomu dostal druhý auto, který bylo na díli. No a příběh toho auta uvidíte ještě dál a dál. Tohle auto teďka momentálně přepisovat nebudu, jelikož je tam 10 000 ekodaň. Jsem dohodnutý s tím původním majitelem, že prostě až to bude veterán, tak se to přepíše, což je nějaký 4 roky asi, no tak to prostě vydrží. A kdyby náhodou ten pán, nevím co, umřel nebo prostě vyžádal si nový značky a nějak to zrušil nebo něco, tak prostě bych to dal třeba na veteránský. Já jsem měl vždycky takovou utkvělou představu, že bych prostě na favorita v pick-upu dozadu udělal takový rám, nahoru by přišly třeba světla, vepředu by byl rám. Prostě by to byl takový stylový pick-up. Nicméně dneska, když chcete koupit pick-upa, tak koupíte spíš Felicii a i ty už jsou docela dost schnilý a prostě KO.
Když to tohle moje auto úplně tak jako schnělý není. Jede u Prahy, to neříkám, že ne, ale je docela jako ta karoserie v dobrém stavu. Takže tak, a tohle auto právě parkuju u toho Mini Coopera, vejdou se tam pěkně k sobě. Ještě co jsem teda chtěl říct, tak je Forman v pick-upu a ten Forman má normálně 4 dveře a jakoby vzadu jedny odevírací, kdežto Škoda pick-up má normálně jenom 2 dveře a vzadu má jakoby sklápěcí tu korbičku. A to mám právě já. Těch Formanů, těch se vyrobilo víc, ty občas můžete i potkat, většinou ty zadní dveře jsou jako zaslepený, že tam není okno, je tam jenom jakoby plech. Nicméně těchto pick-upů, jakože Škoda pick-up, těch už moc nepotkáte. No, teďka si asi říkáte, to jsou samý značky v depozitu, samý auto nepojízdný a tak dále. Co s tím ten kluk chce dělat? To chce, vole, tahat na laně, nebo ty vole, posílat si to poštou? No, tady se právě dostáváme k otázce, co s těma autama. Ne jakože co s nima chci dělat, jestli je s nima budu jezdit na poli, nebo jestli je budu rozebírat na díly a tak dále. Ale ty auto se musí nějakým způsobem přesouvat. Ať už ten Escort, který bude bez značek, to Porsche nebo cokoliv jinýho, tak se to musí nějakým způsobem pohybovat. Tak jsem měl takovou představu o koupi podvalu. Nicméně já nemám Ečkový řidičák, takže oficiálně bych neměl, samozřejmě můžete táhnout podval i bez Ečkovýho řidičáku, ale jenom s určitou nosností a tak dále a tak dále. A já jsem si říkal, a mě jako malýho vždycky odjakživa fascinovaly odtahovky. To už asi víte, když jsem třeba hrál nějakou hru nebo něco, byla tam nějaká odtahovka, tak jsem vždycky říkal, tyjo, odtahovka, prostě to bylo takový pro mě, jako že kdo má odtahovku, tak jako už jede docela jako velký biznis. Prostě se mi to tak jako líbilo. No a tak jsem po těch odtahovkách začal koukat třeba někde rok zpátky, jenže pokud jste koukali po odtahovkách, nebo jste to někdy scháněli, nebo víte o tom, že to někdo scháněl, tak je to jeden velký průser. Ty auta jsou buď to drahý, nebo jsou strašně schnilé, ale strašně, to není jako že schnilá zelená Felicie, tohle, ty auta jsou prostě na kaši, ale úplně strašně. A nebo ležejí strašně dlouho v kopřivách bez technický a už dlouho do nich nikdo nedal 5 korun. Takže musíte najít nějaký kompromis. Odtahovka, která je pojízdná, to vždycky máte minimálně 40 tisíc. Když to bude obyčejný třeba Transit nebo obyčejná 209 Mercedes, no tak 209 už třeba ne, to už je taky jakoby veterán, tak třeba starý Renault Master, tak to jsou auta, které se prodávají kolem třeba 10 tisíc, když je to valník. Jakmile je to odtahovka, 70. Máte tam prostě naviják, máte tam nájezdy a to auto vydělává nechutný peníze. Proto je to tak drahý. Takže já jsem něco scháněl dlouho, byli jsme se i na nějaký auta dokonce podívat. Chtěl jsem Dailinu, protože mám C-čkový řidičák, ale tam na mě pojistka vycházela asi 18 tisíc ročně, tak to jsem si řekl, že ne. A vlastně i u normální dodávky by na mě pojistka vycházela prostě třeba 7 tisíc ročně. A já jsem si říkal, na to, abych měl odtahovku, občas takhle si odvez nějaký svoje auto, občas třeba nějakému kámošovi, že by se z toho mohli nějaký peníze vrátit, tak prostě by ten provoz byl docela dost drahý, jako ať už ta pojistka a tohleto. Tak jsem si říkal, že by bylo docela ideální, kdyby to auto bylo starší 30 let a tím pádem už by to byl veterán a ta pojistka by byla malá. Jenže zkuste si zjednat auto, který je starší 30 let, je to odtahovka, je to pojízdný, není to v tak strašném stavu a nestojí to víc jak třeba 100 tisíc. A to si můžete dát takovou malou challenge a vždycky to auto má nějakou komplikaci, nějaký problém anebo prostě něco, co se vám tam nelíbí. Jo, ještě podmínku jsem měl tupláky. Zadní náprava, dvoumontáž, prostě abyste mohli vést náklady, takže ještě to starý auto, jak jsem říkal, tak musí mít ještě tupláky a to už fakt se schání hodně blbě. Byli jsme se kouknout na Renault Master, týpek do telefonu, volám mu, říkám, jak to tam na tom je, prostě to auto, v jakém je stavu tohle, nová technická, jenom lejete naftu, všechno v pohodě. Říkám, tyjo, jedu tam, auto ošklivý jak noc, ale dobrý, když to bude fungovat, tak mi to nevadí. Tohle auto zrovna tupláky nemělo, dobrý, přijeli jsme tam, to auto bylo vyvařovaný polystyrénem, přetíraný bodíčkem, různý věci, nesvítilo, spousta věcí, prej nová technická, nevím, kdo tomu dal technickou. To auto ani nenastartovalo, týpci to tam roztahovali za Passatem, nakonec to chytlo, ale prostě to byl strašný šrot to auto. Takže jsme jeli domů a nakonec jsme jeli někam na Moravu a přivezl jsem Ford Transit. Transit, jeden z nejlepších dělníků asi už po dlouhý léta, spolu třeba, nevím, s Transportérem a Sprinterem a Dailinou a dalšíma těmhle autama, které už jsou prostě profláknutý, ať už jsou spolehlivostí, nebo prostě cenou, nebo něčím jiným. Takže prostě Transit. Tohle auto mělo několik výhod, několik nevýhod. První výhodou asi, na čem jsme byli domluveni, ještě než jsem tam jel, tohle měl nějaký překupník, jo. Neříkám, že si na tom neškrábnul, co se dá dělat, tak byla docela dobrá cena. Předpoklad auto do 100 000 to splňovalo, takže dobrý.
Rok výroby 87, takže už letos je to veterán, taky dobrý. Má to tupláky, taky výhoda. Nemá naviják, to je nevýhoda, to může být třeba 10 000, pokud chcete nějaký slušnější. Nemá turbo, takže prostě nějaký závodník to nebude. A jak jsem říkal, že to auto nemá být schnilý, tak tohle je. Je to schnilý tak, jakože docela dost. Každopádně, když jsem si říkal, že jsme dali dokupy zelenou Felicii, tak dáme dokupy i tohle. Takže zhruba za měsíc tohle auto půjde na dílnu a projde to takovou velkou generálkou. Chci, aby to auto bylo hlavně funkční, bude se dělat nový lak, nemusí to být nějaký extra krásný, ale prostě musí to fungovat. Takže jsem koupil naviják americký Ramsey se šnekovou převodovkou. Pokud někdo dělá offroad nebo nějaký takovýhle věci, tak asi moc dobře ví, co to je zač. A tohle to bude teda můj přepravník na všechny ty moje vraky, co já kupuju. Jsou tady pak další auta. Plymouth 8 válec, samozřejmě viděli jste videa. Tohle auto asi nemusím nějak extra dlouze představovat. Viděli jste ať už fotky nebo videa, prostě to auto jsme koupili. Opět to auto bylo nepojízdný, stejně jako Porsche, my jsme ho rozjezdili, samozřejmě je na něm potřeba udělat strašný práce, ale prostě proč ne, opět byla docela dobrá cena. Myslím si, že teďka, když už to auto běží, tak to má minimálně dvojnásobnou cenu, za kolik jsme to koupili, takže tohle byl taky docela dobrý kup. Pak máme 124 Mercedes Coupe, taky jste viděli video. Tohle auto je vlastně v pohodě, akorát je taky schnilý a bylo bouraný, je tam vykytovaný bok a jelikož to měli nějaký dobytci, tak ten interiér je takový doprasený, takže někde jsou různý stahovačky a tak dále. Chce to prostě koupit nějaký díly nový. Pak máme ještě Škodovku stovku, ta je de facto v původním stavu, akorát jsme teďka stříkali lemy, protože na nich byly takový rezatý pupínky, tak jsme to dali trošku dokupy, aby zase mohla jezdit. A co se týče těchto posledních třech aut, tak jsme se dohodli, že tyhle tři auta si nechá táta a já si nechám ty auta, který jsem jmenoval až po tu odtahovku. Říkáte si, takových aut to nemůžeš v životě stihnout opravit? Asi ani třeba ne, ale prostě beru to tak, že většina z těchto aut, co mám, tak nebude ztrácet cenu. Něco z toho můžu třeba do budoucna prodat a investovat ty peníze do opravy těch ostatních aut. Takže prostě některý z toho si budu muset nechat, některý z toho třeba zase prodám. Nedej bože, kdybych třeba potřeboval peníze. Víte, že na toho Rapida mám třeba asi 10 sad kol, jsou to tyhle kola na Škodovky. No, kdyby pořád jste měli nějakou možnost nebo nějaký doma, tak je klidně koupím. Takže kdyby náhodou byla nějaká nouze, tak nějaký z těch aut můžu třeba prodat, nebo i nějaký kola z téhle mojí sbírky bych klidně mohl prodat, ale prostě dokud není potřeba, tak si je zatím nechám. Asi jako poslední auto, který bych tady teda vyjmenoval, tak je naše zelená Felicie, která teda asi bude na prodej, protože já jsem si původně říkal, že bych si ji nechal. Strávil jsem na tom strašného času. Není to jako, že by se to nějak vyplatilo nebo něco, ale zase na druhou stranu natočil jsem na tom nějaký videa. Jak jsem říkal, to první video s tou Felicí má 90 000 shlídnutí, což je prostě hodně a je to v pohodě, takže to auto prostě asi bude na prodej, protože já mám tu Audinu a asi ho nevyužiju. Teďka teda pojede na technickou, bude mít úplně novou technickou a pak to asi nabídnu na bazoš, udělám nějaký video a normálně se prostě asi prodá. Tak a tohle to je všechno z prezentace těchto aut, je to video strašně dlouhý, ale je to speciál, takže to asi snad přežijete. A dostáváme se k poslední části tohoto videa, což bude ten náš nějaký sraz. Vím, že jsou teďka Vánoce, takže to asi nebudem nějak hrotit a uděláme to až po novém roce, takže jakoby až za rok, ne, jakoby příští rok, ne za rok, ale prostě jako příští rok. Vím prostě, že to není úplně nejvhodnější řešení, spousta z vás to třeba bude mít dost daleko, ale říkal jsem si, jelikož já mám tu nevýhodu, že bydlím úplně u hranic, takže do nějakého třeba centra republiky to mám docela dost daleko. Každopádně jsem si říkal, že bych se mohl posunout někam třeba do nějakého města a ty z vás třeba, co by chtěli se přijet podívat, tak byste prostě dorazili a kdo ne, tak ne samozřejmě. Vzal bych s sebou trička, takovýhle, co mám na sobě, s Mahabo nápisem vepředu a ještě malým tady takhle vzadu. Zatím se jich neprodalo moc, ale třeba na legendách nebo na nějakých akcích už jsem těch trik pár prodal. Cena je 320 korun, což si myslím, že není moc, ten tisk je opravdu kvalitní.
Nemá to vůbec tendenci, že by se to sloupávalo a i tričko je kvalitní. Setkal jsem se s pár lidma, co jako mě řekli, hele, já si koupím tričko, můžeš ho ukázat, kolik stojí. Říkám 320, tak to nic. Tak jsem si říkal, že já znám jednu firmu tady u nás, která vyrábí taky trička, ale ten potisk není takový kvalitní. Stane se prostě někde, že třeba občas to roh toho písmenka je třeba průhledný a je to takový, že už když na to koukáte, tak to je takový, že by se to skoro odlupovalo. Nicméně to triko by mohlo být o dost levnější. Počítám, že by mohlo stát do 200, třeba 190 korun. Takže kdyby o to byl zájem, mohl bych dělat Ačkovou kvalitu a Bčkovou kvalitu, ale jako přijde mě to skoro zbytečný. Nicméně to se můžete třeba vyjádřit v komentářích. Dál bych chtěl asi dělat náramky, ale nevím, jestli to má úplně význam, protože mně přijde, že se jich za tolik neprodá. A když chcete, aby byla dobrá cena, tak jich musíte udělat strašně moc. A jelikož prostě většina youtuberů má ty náramky kolem 100, to mně přijde jako hodně a nechtěl bych se právě dostat na takovouhle cenu, takže by se jich muselo fakt vyrobit hodně. Každopádně budu mít samolepky sebou, malý i velký, malá stojí 10, velká 15, ta cena je furt stejná. Mohli byste se mnou vyfotit, což má takový úskalí, že by to asi muselo být o víkendu, protože kdyby to bylo v týdnu, tak by to bylo odpoledne a to už je dost brzo tma. Takže bych to udělal někdy o víkendu, vy mi zkuste napsat do komentářů, jestli by se to hodilo spíš dopoledne anebo odpoledne, dejme tomu třeba od 10 hodin, anebo třeba až jako po obědě třeba od 1. A bylo by to v jednom z měst, který máte nahoře takhle v íčku, takže to si rozklikněte a dám tam na výběr nějaký možnosti. Mohli bychom to určitě udělat i tady u nás v Bromově, ale myslím si, že sem to máte všichni daleko, když se kouknete na mapu, fakt je to u polských hranic úplně nahoře. Takže v úvahu připadají města jako Náchod, to mám nějakých 40 kiláků, Trutnov, tam taky 40 kiláků, dal by se určitě i Hradec a možná snad i Pardubice, to už mám asi přes kilo, ale prostě dalo by se to. Nebudu ale asi jezdit někde do Prahy nebo do Plzně, anebo na druhou stranu do Ostravy, jo, to zas asi ne. Předběžný termín bych stanovil na 13. ledna. A bylo by to teda v jednom z těchto měst. Můžete sledovat stránku určitě na Facebooku, která je dole v popisu, a nebo tady dole komentáře, kde teda taky budu psát, jak to jakoby dopadlo, kdy to bude třeba a tak dále. Nechtěl jsem to dělat hnedka jakoby ten první týden v novém roce, protože jsem si říkal, to ještě budete doma určitě žrát cukroví a tak dále, takže ještě bych vás nechal v takový ty vánoční pohodě a udělal bych to až ten druhý týden teda. Nějaký nápady, tipy a něco takového můžete napsat opět dolů do komentářů. A jinak tohle je asi všechno z tohohle videa, takže jsme si pokecali o autech, nějaký statistiky, probrali jsme si trošku tehle ten sraz a je to asi všechno. Takže já vám ještě jednou děkuju za všechny odběratele, všem děkuju za shlídnutí i vám teďka, co koukáte na tohle video. Přeju vám teda pěkný Vánoce, hodně dárků, hlavně takovou tu vánoční pohodu a všechno nejlepší do nového roku. Mějte se, smějte se, čusec a zatím zdarec.